Slepota. Vyletí slepotu prostě. Tam mrknu. Tak někde v tom, za tím lesem. Zkusím podél té řeky tam nějak doplout. Podél pobřeží už narazím na tu řeku, která se tam vlévá do toho moře. A letět na tu řeku. Do vnitrozemí tam. Tower of White Wizards, věž bílých čarodějů. Welcome to the Tower of the White Wizards. As you are new to this place, you must first pass the 5 tests before you can enter the guild. Vítej v té věži těch bílých čarodějů. Jelikož ty jsi nový do tohoto místa, jelikož ty jsi tu nový v tomto místě, jelikož ty jsi nový tady do tohoto místa, jelikož ty jsi nový do tohoto místa, ty musíš nejprve projít 5 testy, ty musíš nejprve udělat, vykonat 5 testů, ty nejprve musíš projít 5 testy předtím, než ty můžeš vstoupit do toho cechu. Vítejte v té věži těch bílých čarodějů. Jelikož vy jste noví do tohoto místa, vy musíte nejprve projít 5 testy předtím, než můžete vstoupit do toho cechu. Takže vítej v té věži bílých čarodějů. Jelikož ty jsi nový zde do tohoto místa, ty musíš nejprve projít 5 testy předtím, než můžeš vstoupit do toho cechu. Takže musím projít 5 testy, vykonat nějakých 5 testů, úspěšně dokončit nějakých 5 testů. Prostě ty musíš nejprve projít 5 testy předtím, než můžeš vstoupit do toho cechu. Tak jakými testy mám projít? Kouknul ty křišťálový koule. Silná magie zatemňuje tu křišťálovou kouli a ty nemůžeš vidět nic. What is the name of the founder of the guild? Jaké je to jméno toho zakladatele toho cechu? Tak to zatím nevím. Jaké je jméno toho zakladatele toho cechu? To uložím. Se mám pauzu, budu pokračovat za chvilku, jenom tady nekouknu, co tady mě čeká. Nějakých 5 testů říkal. Jaký to je zmatení?
No, zatím to tady ukončím. A stop. Jo, přemýšlel jsem na ten strom, jak tam seslal na toho, asi na koho seslal, na někomu, na nějakou postavu mi seslal tu slepotu, nevím, asi na Grbana, nebo to je jedno na koho, ale ta postava byla schopná prostě útočit, pohybovat se a útočit v bojovým režimu, což je zvláštní, že jo, což je zajímavý, že byla oslepená. Že prostě nemohla vidět, co dělá, ale není se čemu divit, když ty ochromené postavy můžou, když jsou postavy pod vlivem kouzla ochromení, takže se nemůžou hejbat, nemůžou bojovat prostě, nemůžou se přemístovat, nemůžou se hejbat, nemůžou bojovat tedy, ale za můžou používat magické předměty, když jsou ochromené, paralyzované ty postavy, omráčené. Když jsou omráčené ty postavy, tak nemůžou bojovat, nemůžou se pohybovat, ale můžou používat magické předměty. A když je nějaká postava oslepená, tak prostě mimo boj prostě vidí jenom černo na té mapě kolem sebe. Vidí jenom černo na té mapě, jestli je tam třeba. Asi tady v Dungeonu bych viděl prostě jenom temnotu, jenom černo. Prostě nic bych neviděl, jenom černo. Kdybych byl pod vlivem toho kouzla oslepení, nějaká postava, no. Tak stačí si vybrat prostě jinou postavu a ta asi vede ty oslepené postavy, případně je. Jim říká, kam mají jít, tak možná během boje prostě ty ostatní říkají těmu oslepenému, kam má útočit nebo co má dělat. A chválně, kdyby byli všichni oslepení, prostě i tak bych mohl dávat příkazy, co mají dělat během boje, ale mimo boj bych prostě viděl hovno, úplně kulový, prostě jenom černo, nic bych neviděl mimo boj, dokud bych nějakou postavu z nich nevyléčil z té slepoty. Že prostě slepota neovlivňuje to, ten bojový režim během bojového modu, prostě během boje se ta oslepená postava může pohybovat, může útočit, ale mimo boj prostě nic nevidí, vidí jenom černo se zobrazuje kolem ní, no. Takže vidí jenom tmu, vidí jenom černo, prostě nic nevidí mimo boj, ta oslepená postava. Tak, jo, tu hru jsem si zálohoval. Teď tady jsem v tom cechu těch bílejch čarodějů. To je ta legenda, ten rozpis, co to tady je, to jsem si určitě někdo na začátku té hry samozřejmě. Tady zase po mně tady ta hlava chce jméno toho zakladatele cechu. What is the name of the founder of the guild? Jaké je to jméno toho zakladatele toho cechu? To zatím nevím. Tower of White Wizards, věž bílých čarodějů. Formaci zkontroluju. Takhle. Taky už na 16. úrovni, já jsem na 15. úrovni. A voice says the first test, the test of confusion. A voice says the first test, the test of confusion begins behind this door. You may still go back, but if you pass the first test, you must also attempt the other four. Ten hlas říká, ten první test zmatení začíná za těmito dveřmi. Ty můžeš stále jít zpátky, ale
pokud projdeš tím prvním testem, ty musíš také pokusit o ty ostatní čtyři. Ty se také musíš pokusit o ty další čtyři. Nějaký hlas říká, ten první test, ten test zmatení, začíná za těmito dveřmi. Ty můžeš stále jít zpátky, ty se můžeš stále vrátit, ale pokud projdeš tím prvním testem, ty se musíš také pokusit o ty další čtyři. Jo, když tak, kdybych neměl peníze na ty kouzla, tak si vlastně můžu zajet na ten zajet tou lodí, se tam můžu odplout tou lodí na ten ostrov těch pirátů, těch pirátských goblinů a zabít tam pár těch goblinů a vzít si jejich to oblečení, ty kožený oblečení a prodat to, no. Abych si vydělal peníze zabíjením těch goblinů a prodejem těch jejich věcí. Tak. Confusion, zmatení, jo. Takže test zmatení mě tady čeká. Pokračovat za chvilku, se půjdu najíst. Tak, pokračuju. Jo, ten může mít sílu maximálně 80, ten tork. Jakožto půl ork. Ale útok. Útok má tady asi víc než... Má už přes stovku, teda. 100 a víc. Tenhle luk přidává 10 k útoku, má útok 110. Já nevím, ta satín, když se sílá ty podpůrní kouzla, tak to vůbec se tam není vidět, že by se to k tomu útoku přečítal, tak jestli to vůbec fakt má vůbec nějaké efekty kouzla, to netuším, když se to k těm vlastnost, když jsou ty kouzla aktivní, třeba teď, útoku, by to mělo přidat několik procent a nic mi to tady nepřidává, že jo, mě tady třeba. Mám útok na 80, mělo by to být víc než 80, když je to kouzlo aktivní, co se tím přeslal. No, nebo se to jen tady nezobrazuje, no. No nic. Třeba se to jenom nezobrazuje. Ty účinky těch kouzel takhle. Tady v té tabulce. Takže jak jsem tady. Tady, takže zkusím postupně vlíct do všech tady těch teleportů, co to je. Tak, tady zkusil jsem tenhle nahoře, prostřední.